Krásný den, milí diváci. Dovolte mi ve studiu přivítat velmi milou ženu, Týnku Hartmanovou. Ahoj, ahoj. Týnko. Ahoj. Zdraví. Povíš divákům, co děláš? No, co dělám? To je... tak tady na té televizi si myslím, že už nemusíme chodit kolem horký kaše. Takže to budu specifikovat jako vědma v realitě. Pověz nám o tom víc. Jak by si popsala vědmu v realitě? Jako velmi intuitivní ženu, která si prošla svým duchovním vývojem, která má za sebou všechno od výkladů karet přes terapie, přes naprosto všechno, čím se dá v duchovní sféře projít, tak to všechno jsem prošla. A nakonec jsem zjistila, že se všemi těmi dary a těmi energiemi, které jsem pozbírala po cestě, tak je potřeba si vzít ten baťužek a slíst do té hmoty. Takže jsem slezla do hmoty, dostala jsem na cestu svůj dvojplamen. No a teď žijeme krásný, úžasný, reálný život. Pracuju na webovkách, na svých webovkách, které si sama i vytvářím. A dávám lidem návody, jak projít transformací bez bolesti a bez újmy. Povíš to i tady nám, jak projít transformací bez bolesti a bez újmy. Ano, těch návodů je strašně moc, který zabírají, protože každý potřebuje něco jiného. Transformace je proces. Je to proces individuální, proces, kterým prochází každá bytost ve chvíli, kdy cítí nespokojenost ve svém životě. A ta cesta končí tím, že pochopí, že je potřeba to přijmout a začít s tím něco dělat. Takže takhle zhruba asi ve zkratce to je transformace. No a ve chvíli, kdy hledají lidé nástroje, které pomáhají, tak ty, protože celou tu naši cestu transformace jsme zmapovali s mým dvojplamenem u nás, u mě na stránkách. A všechny ty návody, které já jsem používala, veškeré terapie, veškeré meditace, všechno to, co jsem prošla, tak je u mě na stránkách. A vlastně transformujeme všechny oblasti svého života. Takže někdo začíná partnerstvím, někdo opravuje nejprve vztahy v rodině a hledá dvojplamen. A pak jsou lidé, kteří začínají zdravím nebo jinou oblastí. To je jedno. Zkrátka dobře, ty oblasti se prolínají. No a prostě všechno je tam. Zmínila jsi už několikrát dvojplamen. Uh-huh. Mohla by si našim divákům popsat, co pro tebe nebo co znamená dvojplamen? Domov. To je první, co mě napadne. Dvojplamen je domov. Je to neuvěřitelně silná energie, partnerská energie. Je to energie duše, která vás k sobě zavolá a pokud je to v tom plánu té duše pro tuto inkarnaci, tak se potkáte právě proto, abyste postoupili na nějakou úplně jinou úroveň, kterou si neumíte v tu dobu, kdy se vám to děje, ještě vůbec představit. A dvojplamen je domov, jste to vy. Je to váš odraz, je to neuvěřitelně silná energie, která je ale prožívaná v realitě. Už je to prolnutí duchovní sféry, řekněme, ale s úplně reálným životem, protože my jsme se potkali s Radkem před dvěma a půl lety. Vlastně ten příběh je velmi silný a velmi zajímavý, protože my jsme, když jsme se poznali na úrovni duše, tak jsme byli oba dva ženatí v daní, takže jsme měli své partnery, já dokonce měla i děti z prvního manželství. A ve chvíli, kdy jsme se potkali, tak samozřejmě Radek jako správný dvojplamen popřel to, že to je dvojplamen. Takže jsme fungovali jenom jako, řekněme, známí, možná přátelé. To byla velmi jako silná etapa toho popření vlastně. Tak to byl takový začátek. No a potom nakonec to dopadlo tak, že teď jsme manžele. Máme spolu 9měsíční holčičku. A žijeme úplně úžasný život, stavíme náš dům snů, naši farmu nového života. A prostě jdeme tou cestou té naší duše, tak jak jsme si ji zvolili kdysi už na začátku. Takže tak to je. To zní krásně. No a teď si třeba nějaký divák doma u obrazovky řekne, já chci taky potkat svůj dvojplamen, co pro to mám udělat? Nic. My jsme nedělali vůbec, ne, opravdu. My jsme oba dva, ani jeden s Radkem nechtěli svůj dvojplamen, protože jsme dobře věděli, oba dva jsme šli, řekněme, duchovní cestou už nějakou dobu, takže jsme věděli, co to znamená, když k vám přijde váš dvojplamen. A ani jeden z nás potom vůbec netoužil
Jako nikdy jsme si nepřitahovali jsme si dvojplamen nějakýma, jakýmakoliv prostě prostředkama, vždycky jsme jenom pracovali na sobě. No a pak už vesmír uznal za vhodný, že je ten čas a vzal to a udělal takhle. A to bylo celý a my jsme najednou stáli s kuframa, aniž bychom se kdy sebe navzájem dotkli, tak jsme stáli s kuframa v prázdném domě, který já jsem předtím opustila s tím bývalým manželem, v prázdném domě s dítětem za ruku a tam jsme stáli uprostřed prostě toho domu a teď jsme na sebe koukali a říkali jsme si, pro boha, co jsme to udělali. My jsme ze dne na den, z vteřiny na vteřinu, oba opustili svoje rodiny, stáli jsme tam s těma kuframa a když nám večer, i kdyby nám někdo pích nějakou injekci a my jsme se tam ocitli prostě a předtím jsme spolu vůbec neměli, ani tam nebyla vášeň, ani tak sexuální přitažlivost, vůbec nebyla, vůbec. Prostě najednou jsme stáli oba dva opařený, dva cizí lidi, kteří vědí, že je to stejná duše, jsme stáli v tom domě a stáli jsme tam také s těma kuframa a jsme si říkali, Ježíši Kriste. Co tady děláme? Ten rozum už to čapnul. A najednou jsme jako došli do té reality, jsme si říkali, jako Ježíši Kriste. No a pak už to začalo, ten náš společný tanec, řekněme. A tancujeme do dneška. A co při tom tanci děláte? Při tom tanci Radek má svou práci, ten dělá svoje. A já prostě se starám o děti, já jsem maminka z povolení, jak já říkám, taková prostě maminka už s každým coulem teďka, i když jsem se s tou rolí tý mámy velmi dlouho zžívala, tak teď už jsem ji přijala naplno. Ale moje duše mě vede k tomu, abych neustále jako dávala návody a pomáhala těm lidem, který opravdu toužej se někam posunout, protože já jsem člověk, který dá tu energii, která přijde pro něho, ten nástroj, který přijde, tak já to všechno dávám. Všechno to dávám ven, nic za to nechci, provozuju ty webovky úplně prostě tak, jak to přichází. A kdo chce, tak si to tam najde. Zmiňovali jsme transformaci. Jak prožíváš tyhle ty poslední dny? Jaký máš názor na situaci, která tady vzniká? Já vím, kam míříš už. No, dobrý téma. Liška počítá. No, samozřejmě názor na transformaci je takovej, že naše společnost si vytvořila určitý druh, řekněme, určitý způsob vnímání a určitý způsob zacházení se svým myšlením. A ten způsob není úplně takový, jaký by měl být. A to, co já tam vnímám a cítím, když se na to navnímám, tak je to, že lidi potřebují získat svoji jedinečnou zkušenost. Oni si potřebují dojít k určitému poznání. A to, co se děje, tak je všechny posouvá jenom k pochopení toho, že ta situace, která nastala, je odrazem naší vnitřní nesvobody. Toho, co cítíme uvnitř sebe. A všechna ta opatření a všechno to, co se děje, tak jsou vlastně odrazem té vnitřní nesvobody. A tam je potřeba se nad tím zamyslet, co všechno nás svazuje a jak bychom se měli, kam bychom se vlastně měli posouvat. A to jaké svobodě? Vnitřní svobodě. Co je ta vnitřní svoboda? Vnitřní svoboda je energie přijetí. Přijetí všeho, tak jak to je, protože to je jediné, co vás osvobodí. Nemůžete bojovat ani se systémem, ani s žádnou situací ve vašem životě, ani s člověkem. Prostě ta energie boje z vás dělá otroka. A ať bojujete s čímkoliv, tak nikdy ta situace nebo ten člověk není ten důvod, proč je vám špatně, nebo proč se vám dějou ty určité věci v životě, ale vždycky je to jenom ten vnitřní boj. To, že vy to nepřijímáte. A to vyvolává ty vnitřní bloky a ty šílený strachy a deprese a pocity únavy nejvíc vyčerpává vnitřní boj. Takže každý, kdo cítí únavu, tak by se měl zamyslet nad tím, co odmítá. Jestli odmítá sebe, svoje vnitřní pocity, nebo jestli odmítá něco, co ho obklopuje, ať už na úrovni kolektivní nebo svojí individuality, to je úplně jedno. Prostě zkrátka dobře, zamysle se nad tím, s čím bojujeme. Všude je opírané ego, jestli se s ním kamarádit, nebo se s ním nekamarádit, jestli se s ním bojovat. Jaký na to máš názor ty? Ego je potřeba přijmout, protože energie ega, já to vidím tak, jak když se na to navnímám, tak já vidím, já na svých stránkách mám popsanou něco jako pyramidu vědomí. A ta pyramida vědomí je symbolem, řekněme, nebo je to nástroj, který vás může provést transformací. A vy máte určité místo v té pyramidě. Zaujímáte určité místo v té pyramidě vědomí a jdete svým duchovním vývojem.
A nahoře si představíte, že je vaše duše v té špičce té pyramidy a dole úplně v té spodní základně je vaše ego. A je to tatáž energie, jenom se vlastně zrcadlí ve hmotě jako ego. A teď záleží na tom, jak tu energii, jak s ní pracujete. Protože pokud s ním bojujete, nebo ji nepřijímáte, tak ta energie vás může ovládat. A vy potom jednáte na úrovni ega. Ale pokud vnímáte svou duši i v té realitě, tak to ego ztrácí sílu a projevuje se vaše duše ve vlastním sebevyjádření. Takhle to vnímám a cítím. S tím souzním. No. Takže buď proudíte jednu energii, nebo druhou energii, nebo něco mezi tím. To záleží právě, na kterém tom místečku se nacházíte v té pyramidě. Vytipovala jsi s poslední dobou nějaké bolavé místo, jako kolektivní bolavé místo, něco, co se řeší třeba u nás tady v České republice? Jako v České republice teďka, co se řeší? No tak nejvíc je to ta nesvoboda a strach, šílený strach, který lidi mají. A musím říct, že ten strach je oprávněný jenom ve chvíli, kdy ho cítíte. Protože ve chvíli, kdy strach přijímáte, a je to stejné jako se všemi energiemi, ve chvíli, kdy strach přijímáte a jste si ho vědomi a dokážete s ním pracovat tak, že na něj vlastně v tom vědomí jenom nahlížíte a necháváte to proudit a vlastně s ním nebojujete, jenom přijímáte tu energii, protože i on, ten strach je důležitý taky, on vás chrání v určitém bodě. A je potřeba ale vnímat, kdy je oprávněný a kdy je to opravdu jenom jakoby naše vykonstruovaná, řekněme, silná energie, protože nejvíc si samozřejmě tu myšlenku prvotní posilujeme my tím, že s ní bojujeme, že? Protože strach je na začátku jenom myšlenka a až potom vyvolá určitý pocit. Takže ve chvíli, kdy s tou myšlenkou bojujeme, tak samozřejmě ten strach zesiluje. Takže a tu myšlenku máme přijmout, anebo se jí vůbec nevěnovat? Já to dělám tak, já pracuji se svým vědomím tak, že na ty myšlenky nahlížím a prociťuju si, zda ta myšlenka je, anebo není oprávněná. A to je takovej jako můj mustr, že vždycky se snažím spíš jít do duše a vnímat skrze duši, přijímat všechno, co ke mně přichází a všechno si naciťovat. Prostě úplně přirozeně naciťovat. Jak jsi říkala, vědma v praxi, že jo? No. V realitě. To je až moc reálný, teda musím říct, protože všechno to, co se děje, já si všechno navnímám. Všechny návody, které píšu na stránkách, ty energie dne, třeba já navnímávám. Já jsem se dostala vlastně tak daleko v tom svém vývoji, že jsem se napojila na tu transformační energii a vnímám všechno to, co se děje. Takže vlastně, ale i nástroje, které pomáhají tomu se na to naladit. Protože zase ten vnitřní boj vyvolává to, že se člověk cítí unavený nebo má jakékoliv jiné obtíže. No a já dávám vlastně na stránkách svoje jako vize, to, co vnímám, to, co cítím a současně nástroje, jak se na to naladit, jak zpracovat to dané téma, které přichází, jak ho přijmout, jakými barvami, jaké vůně, protože já pracuji s aromaterapií, s kolorterapií, s muzikoterapií a i s energiemi samozřejmě jako takovými, protože to se nedá s tím nepracovat. Když to proudí, tak to prostě proudí. To prostě nejde. Takže se všemi těmi nástroji, no a ty spojuji prostě a přichází mi to zcela přirozeně, já si prostě sednu ráno k počítači, ani nevím, udělám čuk, čuk, čuk a je z toho dnešní den. Dostala by si ze zhora povolení nám tady prozradit, jak se bude transformace vyvíjet? Takhle. Mohu něco říct, ale lidé by měli pochopit, že to, co řeknu, je program. A že by měli si uvědomit, nebo měli by pochopit, zda to chtějí přijmout za své. A potom samozřejmě já můžu určitým způsobem o tom mluvit. Děkujeme. Tak a ty to chceš slyšet. Bychom to moc chtěli slyšet. No, to, co jsem si navnímala, já už jsem to avizovala na těch svých stránkách někdy a teď mám pocit, že už na jaře, že přijde v září velmi silná transformační vlna. A ta transformační vlna, já jsem ji nazvala vztahy a zase vztahy. Protože nejvíce proudí na úrovni vztahu. A vztahy jsou všechno to, co nás obklopuje. Nejsou to vztahy jenom partnerské, ale taky vztah sám k sobě. Vztah ke své vlastní jedinečnosti, k sebevyjádření, protože nejvíce bloků a nejvíce všeho to, co si neseme, těch nejtíživějších témat, je vždycky na úrovni naší individuality. A vztahy a zase vztahy už proudí.
ve velkém. Je to velké téma a já jsem právě avizovala, že přijde velmi silná vlna, která právě bude probouzet v lidech to pochopení té nesvobody vnitřní, kterou cítí, a že bude potřebné se udržet ve vibracích duše. A naladit se na duši, pokud jste zrovna, řekněme, člověk jako naprosto reální, protože nechci používat to ošklivé slovo, který se říká, tak to říká se hmoťák, že? Takže nebo materialista. Materialista. Takže pokud jste zrovna úplný realiťák, to je perfektní název, úplný realiťák, tak vlastně pro vás bude velmi těžké tou transformační vlnou projít bez újmy. Protože je potřeba se dostat do duše, do vibrace duše. Až teprve potom jste schopni přijímat všechno to, co proudí, s tím nadhledem, s tím humorem, s tím vtipem, s tím, prostě s tím, že vás nic nerozhází. A to je právě ten klíč k tomu. No a na mých stránkách najdete nástroje, jak se do té duše dostat. A je to právě, jsou to ty tóny, protože ta vibrace té duše funguje v barvách, v tónech, ve frekvencích, které já dokážu vnímat, vidět ty frekvence a přesně vidět, kde je to rozladěný a jaký tón k tomu zase patří. Mm. Takže takhle nějak se to skládá a každá barva má svůj tón, každá vůně má svůj tón, každé slovo, každá vibrace hlasu má svůj tón. No a když se to správně naladí, tak je to jako naladit vnitřní orchestr. Takže tak nějak to. To zní tak hezky. Ale opravdu to funguje. My to vlastně nezkoušíme, ale praktikujeme to. Já všechno to, co dělám, tak se svým manželem procházím. Já tam nikdy nepíšu nic, co nemám vlastně jako sama prožitý, protože to by ani nešlo, to by nebylo pravdivý. A mimochodem můžeme otevřít téma i tohohle úplňku v Beranu, který teďka přichází, protože já mám navnímanou astrologii, nebo dělám intuitivní astrologii, tudíž jakože úplně k Beranu, ale přes to, co vnímám a cítím. A teď jsem navnímala, že proudí naprostá pravdivost duše. A že tento úplněk přináší pravdu, nebo otevření pravdy v nás, pravdu o nás, pravdu, abyste pravdivě nahlíželi na svoje pocity, na svoje emoce, na sebe jako člověka, na svou vlastní jedinečnost a abychom byli pravdiví k těm pocitům a emocím a byli si schopni vlastně přiznat, že tam je něco, co brání tomu, abychom šli tou cestou, kterou máme vybranou jako duše. Protože současně proudí i záměr duše. A tento úplněk má obrovskou sílu spojovat lidi, kteří mají stejný záměr duše, kteří se poznají jako na té vibraci. Prostě to okamžitě zapadne jak pucle a najednou jste ségra se ségrou a najednou prostě to proudí a nevíte kde se to vzalo. Tak to je přesně ono. Takže tenhle úplněk vlastně propojuje lidi stejného smýšlení, otevírá záměr duše a přináší pravdivost v nás i pravdu jakoby do okolí. To jsem navnímala ve zkratce. Ten článek je dlouhý. Raději umístíme na náš web. Jak vnímáš rok 2021? No, rok 2021. Přichází boření struktur, boření systémových věcí, boření, ale i jakoby přístupu k těm systémovým věcem. On to nebude, že to spadne všechno jako domeček z karet, ale budou se bořit struktury, bude se měnit vnímání lidí směr do systému, do okolí, do toho, co nás obklopuje, do společnosti, vůbec vnímání mezilidských vztahů jako takový. A pro ten rok 2021 už teď přichází, řekněme, vzory. Mm-hmm. Můžeme to tak nazvat. Mm-hmm. Vzory v těch vztazích, které budou udávat tempo tomu, co se vlastně bude v tom roce 2021 dít. Mm-hmm. A můžu vlastně divákům říci to, že ty vztahy, které hledáte a to, co cítíte uvnitř sebe, že existuje, i když to teď nejste schopni prožívat, tak skutečně existuje. A my s manželem jsme toho důkazem.
Já jsem si vždycky myslela, že je to dětský sen, že je to nereální, naprosto nereální prožívat to, co cítím, že tam někde je, že to tam prostě někde zůstalo a že jako mít ty nároky na toho partnera a vědět, že to tak to má být, i když nárok a nárok, že jo. Ale zkrátka dobře, máte určitou představu o tom partnerství, jak by mělo fungovat, že by tam měla být svoboda, respekt, pochopení, úžasná, řekněme, symbioza na úrovni duše, prostě naprosté propojení, odevzdání se beze strachu jeden druhému a naprosto vyvážená ženská a mužská energie. Prostě úplně dokonalé propojení. A skutečně to existuje. Protože to prožívám už 2,5 roku. Takže můžu diváky uklidnit, existuje to. No dobře, a když potom někteří třeba touží, tím si to zároveň blokují? Nebo jak to funguje? Ono, tohle je velmi specifický téma. Dvojplomeny jako takový je velmi specifický téma. A funguje to tak, že je rozdíl mezi potřebou duše a chtěním. Protože ego proudí chtění. Tudíž, když něco moc chci a jdu přes tu, vysloveně přes tu hmotu, tak tam to nepřichází. Ale ve chvíli, když jdu přes potřebu duše, přes záměr, kdy cítím, že to tak je, ale nedávám tomu tolik energie, kolik lidé dávají, protože spousta lidí jako hledá dvojplamen velmi usilovně. A já jsem o tom napsala dokonce i článek, nevím, jestli je na webu, ale nejsem si tím úplně jistá, ale ono se projevuje hledání dvojplamene i svým způsobem jako závislost. A je potřeba velmi rozlišovat to, zda cítím potřebu duše a ta potřeba je, řekněme, přirozená, anebo zda je to chtění a zda je to, že ty lidi jako touží vlastně, oni vůbec nevědí, co chtějí, protože dvojplamen je jako neskutečný zrcadlo. A kdo touží po dvojplameni, jako řekněme, a jde do toho chtěním, tak dostane karmického partnera s obrovsky silnou energií, která vám jako vyzrcadlí to tež, ale nebude to ta část duše. Protože ta část duše tam vy tam nedáváte do toho, tak si nemůžete přivibrovat, přitáhnout na základě procesu zrcadlení, si nemůžete přitáhnout duši, když do toho jdete ekem. Takže je to opravdu, jako tohle je fakt velmi specifický a my tohle téma prožíváme už nějakou dobu, takže víme, jak to funguje a opravdu věřte mi, že jako kdo z duše touží po dvojplamení, tak mu přijde. Pokud v tom není chtění a není to, že jako já musím mít dvojplamen, protože bych jako dobře vypadala v té realitě, když mám jako ten dvojplamen, jo. Protože všichni ho mají okolo, tak já ho chci taky. Tak takhle ne. Tak to asi nefunguje. Tak to nefunguje. Říkám, my jsme o to vůbec nestáli. Takže, a věděli jsme proč, protože ta cesta fakt nebyla jednoduchá. Jako opravdu ten proces zrcadlení je ostrý. Takže. A co se pak jako stalo? Nebo co to dělalo s vašima blokama? Nebo co se s blokama? No to bylo právě, tam přišla doba, kdy po tom propojení, našem propojení, my jsme se vlastně společně propojili fyzicky až potom. Takže my jsme vlastně nevěděli, co očekáváme. A vlastně tam přicházely energie, že se otvírala se energie kundalíny, teda uratka, já už jsem ji měla, protože jak jsem byla hodně, to tak uratka se otvírala, energie kundalíny. Přicházely tam prostě čištění hlubokých traumat duše, kde já jsem ho prováděla vlastně, i přesto, že už byl hodně, hodně pročištěný, tak ty začátky byly o tom, že ve chvíli, kdy něco někde zabolelo, tak v tu chvilku tam bylo, hele, je tam tohle, jo, jo, máš pravdu, ta paní před 7 lety, no to bylo tohle. A už to jelo. Jako. A takhle jsme to opravdu dělali, jako nejméně rok a půl. Takže čistili, čistili, fakt čistili, čistili, čistili a furt do kolečka a do kolečka a do kolečka. A jak mě, tak i jeho samozřejmě to nebylo, to bylo oboustranné velmi silné čištění. No a vlastně doteď furt. Po každý něco přijde, něco se vyplaví, ale teď už je to jiný. Když už se dostanete do, řekněme, určité polohy, najdete určitou energii, tak tam už ty vaše bloky odchází v takovém jako přijetí a v harmonii. Mm-hmm. Už je to, vy jste si toho vědomi, že to tam je, přijímáte to a vlastně tu energii necháváte volně jakoby provibrovat bez toho tlaku právě ven. A ona vlastně přirozeně odchází. Takže už nezpůsobuje, řekněme, žádný obtíže. Už je to takový, že jako něco přijde, vy to necháte, projde to a odezní to. A už se držíte takovou tu harmonickou jako linku, jo, tak jako harmonická linka prostě, která furt, a furt jste v pohodě vlastně. I když nejste. No.
Ale není už to ta bolest nebo ten strach, už to jako není součást, ne. Už je to jako trošku pooddělený. Už to dokážete vnímat jinak. Jo. Jo, ono není to, že by to bylo, tohle je fakt jako těžký vysvětlit, jo, protože transformace probíhá v x úrovních. Vy začínáte na úplném začátku, začínáte s hrubýma energiema. Začínáte, jde vám tam strach, nespokojenost, nepochopení, neláska, proudí tam ego. Začínáte na té úplně hrubý vrstvě. A transformace je o tom, že chodíte skrze vrstvy a jdete nahoru až k Bohu a od Boha zase slezete pěkně dolů a jdete celou tu cestu znovu. A vlastně pořád a pořád, jako kdybyste se pohybovali trošku ve spirále a pořád ty stejné věci vlastně jakoby čistíte, v uvozovkách čistíte, než si uvědomíte, že je máte přijímat. A když si přijímáte, tak pak už to jede do té spirále nahoru a prostě přirozeně se s tím, se to odchází, no. Jako, naučíte se s tím žít. Poradila bys někomu, kdo teďka momentálně poprvé vstoupil do transformace a začíná vůbec jako neví, co se s ním děje, nemá to rozumově ohmataný, vůbec netuší prostě. Co bys takovému člověku poradila? Pokud to nemá ohmataný, přijmout to, že existuje něco mezi nebem a zemí. To je první krok. Že existuje způsob, jak se vyladit. A že existuje něco víc než jenom hmota. A teď ale nemluvím o, já nevím, nebudeme mluvit o nějakých čarech a kouzlech a tak podobně, to vůbec ne. Tohle je čistá energie. A jenom si uvědomit, že to naše, řekněme, myšlení, protože v tu dobu je to myšlení vědomí duše až v další fázi, řekněme, vývoje té duše, tak že to naše vědomí vlastně je neuvěřitelně omezený. A že až ve chvíli, kdy povolím ten strach z toho, že tam čeká něco, co neznám, tak potom teprve přichází ta druhá fáze, kdy se začínáme probouzet, začínáme si uvědomovat sebe, svou podstatu, začínáme vnímat energie a že vlastně zjistíme, že to patří k životu stejně tak, jako ten reálný projev, ta hmota. To, co nás vlastně všechno obklopuje, to, co vidíte. Protože to je taky božská energie, jenom je hmotná. Jenom má jinou vibraci. To si řekla moc krásně. Pak se to vlastně všechno povolí, otevře se to a začíná ta sranda. A začíná ta legrace a začíná jízda na horský dráze. Ano. A musím říct, že je to úžasný sledovat, co všechno, jaký nástroje existují, co všechno se vlastně dá na úrovni svého vědomí, na úrovni duše i na úrovni těla se sebou dělat, aby se člověk cítil dobře, aby byl zdravý, aby mu bylo fajn, aby byl šťastný, aby neměl pocit, že ve svém životě strádá, že mu něco chybí. A jde cokoliv. Jde. A jenom stačí hledat na správných místech. To je krása. Tvoje webové stránky dáme určitě pod video i do videa. To diváci určitě uvidí. A já teď cítím, ale když tak mě pooprav, jo. Uh-huh. Ale já cítím, že to tvoje vedení pro nás má ještě nějaký zkaz. Že je to tak? Mě tady už ťukají na rameno. Co by nám chtěli sdělit? Divákům všem. Co by nám chtěli sdělit? Že transformace je proces a že není potřeba se bát, hledat svou duši, hledat něco víc, než jste pro tuto chvíli schopni vnímat. A věřte mi, že pokud se alespoň otevřete tomu, že vaše paměť duše sahá mnohem, mnohem dál, než to, co si pamatujete z tohoto života, tak potom nastoupíte na cestu domů, na cestu ke své duši a zjistíte, jak svět může být krásný, pestrobarevný a nádherný a jak úžasné je žít tady a zažívat úplně obyčejné věci, jako jsou děti, jako je manželství, jako je ta správná práce. A pokud máte to štěstí, že najdete svůj záměr duše a nastoupíte na něj a plníte to, proč vaše duše přišla, tak jste v tu chvilku tam, kde máte být. A najdete tu největší spokojenost a to největší štěstí, které můžete najít. A to je sebe sama a potřebu vaší duše. Z husí kůži děkujeme. A mám takový pocit, že se tady ve studiu ještě někdy potkáme. Budu ráda. Měj se krásně. Držíme ti palce.
Ať jsi pořád takhle šťastná a vyzařuješ tak nádhernou energii, jako vyzařuješ. Děkuji ti. A všem divákům přeju, aby tenhle proces ustály s láskou a radostí a pochopením a přijetím. Mějte se krásně a tobě moc děkuji, byla jsem úžasná. Ahoj. Ahoj.